Čau lidi, já vás zdravím. Moje jméno je Jordy a vítám vás u mého dalšího videa. Na začátek se omlouvám, že tak dlouho nic nevyšlo. YouTube mě přestal bavit a nechtěl jsem se do ničeho tlačit. Nebo to možná bylo tím, že jsem si zaplatil Netflix. Díky Netflixu, konkrétně díky seriálu Narcos, jsem dnes dostal chuť natočit něco o kolumbijské historii. A proto se podíváme na top 10 faktů o Pablu Escobarovi. Pablo Emilio Escobar Gaviria, narozen 1. prosince 1949 a zastřelen 2. prosince 1993, byl největším kolumbijským drogovým baronem. Escobar začal svou kriminální kariéru už jako 12letý. Poprvé byl obviněn ve 20 letech z krádeží aut, později kradl a zase prodával náhrobní kameny. Následoval přechod k lukrativnějším aktivitám, začal obchodovat s kokainem. V průběhu 70. let vytvořil obrovské drogové impérium. V době svého vrcholu vydělával až 60 milionů amerických dolarů denně. Ponorky. Pablo Escobar používal k pašování drog i dobře vybavené ponorky. Tato plavidla dokázala pojmout až 3 tuny kokainu. Na konci 80. let kolumbijské úřady zabavily přitažení proti Escobarově zločinné organizaci 142 letadel, 20 helikoptér, 32 lodí a okolo 140 nemovitostí. Medellínský kartel si dokonce koupil i jeden z ostrovů na Bahamách, aby zde vybudoval vlastní letiště. Odsud pašoval drogy především do Miami na Floridě. Rozdal miliony chudým. V 80. letech medellínský kartel ovládal 80% celosvětového trhu s kokainem. Escobar, který v dětství osobně poznal chudobu, neváhal v Medellínu a jeho okolí rozdat miliony dolarů chudým. Ti ho pak uznávali a chránili. Teplo. V době, kdy se Escobar spolu s rodinou ocitl na útěku a jeho dcera Manuela onemocněla, neváhal prý za jednu noc spálit v krbu bankovky v hodnotě 2 milionů dolarů, jen aby ji udržel v teple. Gumičky. Escobar prý měsíčně utratil 2500 dolarů, což je zhruba 58 tisíc korun, jen na gumičky, kterými štosoval bankovky. A na převoz peněz si koupil luxusní tryskáč Learjet. Na jeho palubu se vešlo až 100 milionů dolarů. Forbes. Escobar patřil mezi nejbohatší lidi na světě. Co by zločinec se dostal i do žebříčku prestižního časopisu Forbes. Jeho majetek byl odhadován na více než 30 miliard dolarů. Zoo. Vlastnil díky ohromnému majetku spoustu nemovitostí. Mezi nimiž vévodila luxusní hacienda Napoles. Escobar ve své haciendě mimo jiné vybudoval soukromou zoologickou zahradu a zábavní park. Žili zde například hroši, žirafy, zebry, velbloudi a jiná exotická zvířata. Politika. V roce 1979 Escobar rozjel kampaň. Chtěl se dostat do kolumbijského kongresu, to se mu i podařilo. Jenže už při prvním zasedání parlamentu se proti němu politici razantně vymezili. Na snímku stojí úplně vlevo budoucí kolumbijský prezident César Gaviria, který s Escobarem svedl později litý boj. Válka. Poté, co byl Escobar politiky veřejně ponížen a proti jeho drogovému impériu byly zahájeny rozsáhlé represe, rozhodl se s čelními představiteli Kolumbie rozpoutat vražednou válku pro pomstu. Na snímku vidíte ministra spravedlnosti Rodriga Laru vpravo a prezidentského kandidáta Luise Carlose Galana vlevo. Laru zavraždili Escobarem najatí zabijáci v autě, když ve snaze zachránit si život prchal do USA. Nepoužil však neprůstřelnou vestu, kterou mu dali agenti amerického národního úřadu pro kontrolu obchodu s drogami DEA. A prezidentského kandidáta Galana nechal Escobar zavraždit přímo během jeho volební kampaně, kdy pronášel proslov k davu svých příznivců. Odměna. Stal se nepřítelem číslo 1, jak pro Kolumbii, tak pro USA. Na jeho hlavu byla vypsána odměna.
Na snímku z roku 1989 jsou hledaní vůdci kartelu Pablo Escobar a Gonzalo Rodriguez. Pablo ale rád provokoval, i když byl hledaným zločincem, vyfotil se před Bílým domem ve Washingtonu. Letadlo. Vrcholem Escobarova vražedného teroru byl bombový atentát na let číslo 203 kolumbijských aerolinek Avianca, který v roce 1989 směřoval z Bogoty do Cali. Na jeho palubě měl být prezidentský kandidát César Gaviria, který ovšem do letadla nakonec nenastoupil. Toho dne zemřelo 104 lidí. Měl v patách tisíce vojáků a členů paramilitantních skupin. Po drogovém bosovi šli ve spolupráci s DEA i americké elitní jednotky Delta Force a Navy SEALs. Smyčka se kolem něj utahovala čím dál více. Rozhodl se proto s kolumbijskou vládou vyjednávat. Z jeho strany padla i nabídka, že zaplatí státní dluhy v astronomické hodnotě okolo 10 miliard amerických dolarů. Tohle byl konec videa. Pokud se vám video líbilo, určitě dejte like, hoďte mi follow na Instagramu, dejte odběr se zvonkem a budu vám vděčný za sdílení. Tohle bude k dnešnímu videu vše. Já se s vámi loučím a vidíme se příště. Ahoj.